Dneska se po půl roce vyrážíme na showtime. Mateo, Nejzrám nás čekají dvě show v jeden den. A já jsem se rozhodl, že vás vezmu s sebou. Věci mám ready. A bírám Nejzrám, můžeme jít. Nejzrám. Proč nejsi už oblečený? Máme čas ještě. Doslova teď tam máme jít. Ahoj lidi, show. Showtime, byla to show. Bude to show. Bumbej, bumbej. Autáci. To jako já mám sedět tu prostřed. Jo, běž, utíkej. Ale ne. Dáme na videjko. Jo. Víťo. Víťo ne. Nekoukám na videjko. Víťo nekoukám. Ahoj Vito. Čau. Jak se těšíš normálně, na show? Normálně na velice. Vito, já ti zastřelím bumerankem. Co? Au. Sledy zamávám směr na zombie planet. To je krachový klip, kámo, ty vole. Mega. Jdeme si protáhnout nožičky, vyklepat kuličky. Dejte mi odběr, já už půl roku jdu do mínusu. Neposlouchej toho. Ale když mu dáte odběr, tak on půjde na blond. Sice má jít na blond už třeba jako tak půl roku, ale on vybává. To... No. Ale... Nazdar. Nazdar, čau Luky, no, čau. A ty, nemůže, pojď. Jdeme jíst do... Jdeme jíst, kámo, jdeme jíst. Já bych to zkusil upgradenout na trošku jiné umělecké dílo. Tady to pytle. S plnými pupkami a jdeme dál. No, nemůžu, chce vejít. Jsi šlusťoch. Nejzra, jsme v Brně. Každý dělá chyby, že? Všechny cesty vedou dobře. Dominiku, děkujeme. Děkujeme, chtěl děkujeme. Chtěl bys mi takhle do vlogisku poděkovat. Bylo to děkujeme. Krásný. Děkujeme za krásnou cestu. A jo, vlastně cesta zpátky. Je to tady velmi hezké. Vypadá to jako každý moravský náměstí. Každý náměstí má buď sloup a fontánu. Oj, Ondro! Jestli pak jsme ti nechyběli. Jsme rádi, že s váma můžeme sdílet naše dny. A je to hezký, protože my se vlastně můžeme ukázat i jako tu druhou stránku. Ještě předtím, než odemknu, chtěl bych vám všem poděkovat, že jste součástí této výpravy. A ještě bych sem chtěl takhle jmenovitě poděkovat Dominikovi, že nás tak hezky odvezla. Není zač. A to je jako hrát? Když jsi všimnul, že ty pochází z 16. století, postavil je sám Karel IV. Mimochodem, teďka dožívá v Liberci. Se bý kamera dělej, kámo. Ty se nemůžu trefit. Ježiš, tak se už tref. Za 50 minutách zase konečně trefil do záku. Takže dobré. Ale to hezké růžové postava. Ježiš, ta židle je skvělá. Tohle takovýhle skříně jsme naposledy měli na střední. Tady je, tady tu skřínku jsem si zlomil prstík na nožičce. Kámo, my tady... Proč tady máme děti? Ale já bych tomu fakt nevěřil. Ne, nevěř tomu, kámo. Kámo, podle mě to věšák na prádlo. Tak, co máme tady? Záchod, usprchy. A není úplně ideální. Tady v těch vlastně jakoby místnostech můžeš dělat jakoby spoustu věcí. Třeba můžeš si lehnout. To je první variant. A tady je Narnie. Dobré ráno, to je jenom já Nejzr, protože má tam šel hledat nejbližší záchod. Zjistili jsme, že jeden záchod pro tři není úplně ideál. Že jakmile si dáte kafe a snídaní, tak to jde hodně rychle. Tak se vyspal Nejzr. Jo, je dobře. Já taky docela. Tím se ještě zeptat Matema. Chci si zeptáme ještě Matema. Dobré ráno. Dobré ráno. Máme dvě kontrolní otázky, jak šlo sraní? Dobrý. A jak ses vyspal? Úplně na píče. Kámo, chápeš to? Tenhle ten kokot celou noc chrápal, tenhle ten si ho povídal ze spaní. Já jsem došel za Vitou, říkám mu, Vito nechrápe, Vita, jo. Když jsem nedošel odsaď sem a bude začal chrápat znova. Já si to nepamatuju třeba. Mírá mu to, takže to asi bylo v půlí. Jo, vole, si vyškal. Ne. Na schle pokojíčku. Máme giga čas na píče. Jako vždycky, vole, já už vlastně jako chápu, proč vy chodíte vždycky pozdě, ale je to kvůli vám zase, že jdeme pozdě. Ty sral stečka. Jsem čekal na tebe, až se vysereš strašně. Hele, já jsem vám říkal, jděte přede mnou a budete spokojený. Někdo se nás nevšíma. Showtime. Čau. Dobré ráno, Lukáši. Čau. Drží světlo, nebo co děláš za důležitou práci? No, aktuálně drží, takže ho držím já. Tak, no a tohle. Tady jsme dneska. Dobré ráno, čurác. Jsou tam muži, ženy, nebo vece? No tady je velce sprcha, jebe. Proč budeme mít tohle jako nástupovku? Protože jste si nic nevymysleli a já s váma nemám trpělivost. Už nevím jak vy, ale... Já začínám být docela nervózní. Máme půl hodiny do toho, aby se dosáhli dostali děti. Jsi Minecraft, hlenatý bloky jsou prostě... Kámo, proč na to? Ty kresty s Agasem. Dělej show. Dělej Dominiku. To
Kolik věcí hraní Minecraftu, který jsem kdy zažil. Kolik věcí nám funguje? Skoro nic. Skoro. Ale zatím zůstáváme pozitivní. Takže kolik věcí nám funguje? Méně než to nám nefunguje. No jo. Čistě teoreticky to může být jako na střídání, ale... No a tak to není potom souboj, že jo? To souboj může být z časové stránky, jako kdo co udělal. To je ASMR. Všechno je dobrý, i tohle tam funguje. Kluci, možná už pomalu backstage, prosím. Dobře, tak my nabíháme. Takže my se budeme někde tady, když tak. Vy 10.05.10. Já jsem, kámo, trošku nervózní, protože jako z ničeho nic, co nefungovalo, tak najednou funguje prakticky skoro všechno. A jestli pak tohle to není pozovací zóna. Můžu vám přijít relay, já jsem to dělal. A fakt to funguje. Jo, funguje to. No nebo tak. Jo, otáčí. No, versus jedna o nějakým taskám, proč? No, je fakt vedro. A já nechci dostat. Jsme zapojili jako arenu, která hře jako kráva. Jsem z toho krapec nervózní, ale ono jako to tak prostě je, no. Co teda budeme snažit, aby jsme dali tu nejlepší show? Proč se tlačíš Nexer? Netlačím Nexer. Víte, co říkají na vakandě? Nebombe! Nebombe! Nic, bereme na show a bereme vás sebou. Show si zadáma, má tam už v prčeli. Ale jako stálo to za to. To mluví úplně za vše. Ričkové, my jsme tady dostali s Nazarem oba dva takovou kachničku a my jsme se rozhodli, že s ní udáme závod. Takže máme nabito oba dva. 3, 2, 1. Oni šli fajn! Hrozně rád třeba jako věděl. Jako už jsme tady fakt dobu a já prostě furt jako nevím, kde jsme vůbec. Já to prostě nevím. Nevíte? Poraďte mi, prosím. Nebo kdo tady bude vystupovat třeba? Vůbec nevím, s kým. Ne, tak je docela zajímalo, kdo tady bude vystupovat, kámo. Tak jo, tak jdeme na druhou show. Já jsem ještě poslední taková kohodnička. Je tam někdo? On je úplně hrdý. Ale takhle. Jsme tady měli show ráno v 10 a bylo to třeba tak 3x, 4x větší, jo. Takže nenechte se zahanbit, jasný. A to je poslední šance. Je tam někdo? Dobře, dámy a pánové, kdo mě říš? Matem, Vita, Ejzer. Začínáme! Hezký hodin! To bylo crazy. Bylo to docela dobrý 2 hodiny. Jsem totálně mrtvý. Co si o tom myslíš, Lukáš? Já hustý to bylo. Kámo, jsem fakt mrtvý. Bylo to totiž intenzivnější pro vás, víš co? No jasně. Že na showtimeu je prostě 12 lidí. Lidi, co přijdou, tak se rozprostřou mezi těch 12 lidí. Jo, ale to bylo strašně intenzivní až na vás. Ale jako dobrý, protože to, už jsem to říkal Domčově, zvládli jste to fantasticky. Ta show, tak všechno jako okolo, vím, že to bylo náročný, ale skvělý. Bylo to skvělý, takže doražte na showtime. Bobiku. Děkujeme, Dominiku, děkuji. No a... Ajajaj. Dead. Mám chuť chcípnout. Jenom? Něco víc už. Tak já si otevřu okýnko. Já vlastně. No, nám nejde otevřít okýnko. Ale. Ale máme střešní okýnko. Vy máte střešní. Můžeme koukat na hvězdy. Koukaj, já se jdu koukat na hvězdy. Jdem domů. A... Lašou. Os. Os. Jsem doma, všechny dárky od vás máme. No a co na to říct? Opět jste byli neskuteční, opět to byl totální zážitek. Díky vám za to. Byla to bomba.